Brutál, vole. Vůbec jsem o tobě nepochyboval. So stoked! I'm a sinner, I'm a saint. I'm a big cat off the chain. I'm a liberty. To byl poslední rider. Nejlepší si má přistat. Máme se teď na Matějovu plotnu, což je asi 8 kiláčků a tam budeme jezdit sáňky pořádný. To jsou mi nápady tohleto. To je Peter, ale Peter. Co, bude to brzdit? Nebo nebude? Tak mám jít full on? You know, just hold your brakes if you can. Je to úžasný, to je fakt dokonalý. Repete. Ty pičo! No píči jest, ty vole. Mrda. Klepu se. Si to mám radši, abych to dal. No já jsem taky chtěl, abych to dal, vole. To je nejlepší, to je úplně nejvíc. Pojď Gargamel, dávej! To vypadá tak, jak ho znám, vole. Počkej, já zavolám mámu, že dneska nepřijdu. No mami. Jo! Tady se je Ty vole, to bylo moc, ty vole. Já už To dvakrát mohla být srům. Pěkný. Když jsme sem přišli, tak jsem měl pocit, že to je hrana. A borci to pak trošku zlevnili a potom, co začali skákat tady z té strany, tak jsem říkal, že to je úplně nesmysl, no. Úplně insane tohle, nepochopíš. Fakt respekt. Plotná a fakt mu se to moc líbilo a jsem to nadšenej. Teď se přesunujeme na Kostnarovu Rockley, která je vyhlášená velkým speedem a pěknýma zatáčkama. Tady to je dopad, tady je odpal. Ale není to úplně jezdit. Won't you lay hands on me and run my mind?
Frank. To je taky umělecký záběr. Tak co lopata? Lopata dobrá, lopata drží. On to nahodil do toho stromu, ty vole. Ale jako tam podle Nebo právě se vám to líbilo? Super. Dobře to dopadlo. Byly jenom 2, 3 možná nějaké zranění, jednou vážnější, ale tak snad bude brzo Sebastian v pohodě. Nevím. Něco takového jsem v životě si vůbec nedal, jako. A jako musím říct, ty vole! Nikdo jiný než Studna!